65 let od Českého národního povstání. Právě v těchto dnech si připomínáme boje o Prahu. Jejich symbolem se stalo vypálení staroměstské radnice. A právě tam teď probíhá jedinečná výstava asi 140 dobových fotek, které zachycují dění v naší zemi během posledních dnů druhé světové války. Pocházejí ty fotografie z fondů Vojenského historického ústavu a ze sbírek Národního muzea. Jsou tady fotky agenturní, to znamená profesionální, ale vlastně skryté za jménem té tehdejší agentury tiskové. Je tady zastoupen třeba Karel Hájek, ale valná většina těch fotografií jsou vlastně anonymní autoři, kteří vlastně považovali za svoji povinnost zachytit ty dramatické a vlastně svým způsobem historické okamžiky. Výstava na staroměstské radnici potrvá do 16. května. Konec druhé světové války a České národní povstání připomíná v Praze mimo jiné i program na staroměstském náměstí.